Takže nazdar lidi, vítejte, tady Tommy spolu je z 97 a jdeme hrát tuhle tu hru, nevím jak se jmenuje, a jo, tady to je napsaný, Race Room Raceway, ještě tohle, automatickou, vypnout, ducha vypnout, tady je moje best, tak jdeme hrát, nebudu mluvit, abych se lépe soustředil a jdeme na to. Ještě jednou dám restart. Mrdám na to, i když je to, i když jsem to skurvil, tak pojedu dál, protože jsem přejel jakoby tam, kam, kde jsem neměl jet, takže se mě nezapočítá čas a to už je jedno, protože se pojedu dál. Tady ta hra je simulace, takže auto je takřka neovladatelné, takže si stejně jezdím tak, jak prostě zvládnu. Takže kašlu na to, že jsem to zjebal a pojedu dál, i když se mi ten čas nezapočítá, takže jedem. Dáme si ještě jedno kolo, aby se neřeklo, že to bylo krátký, takže teď se budu opravdu snažit, takže jdem na to, teď. Die.
říct asi tak dvě doporučení. První doporučení zní, že ten, kdo dá dislike, je magor. Protože tohle je prostě simulátor a fakt se to auto chová jak utržený z řetězu, jo. A za druhý, tuhle hru vám nedoporučuji. Nestahujte, nekupujte, nehrajte. Čau.